Jeden šéf měl svého zaměstnance, kterému svěřil jeden úkol. Měl s velkým obsahem financí daný čas jít do banky a vložit ty peníze na účet firemní. Šéf důvěřoval takovému svému zaměstnanci a ten zaměstnanec s tím velkým obnosem skutečně měl přijít do té banky a dát to tam. A ten zaměstnanec pak šel a pouze vložil část těch financí. Taková řečnická otázka, splnil tento zaměstnanec tento úkol, který mu ten šéf svěřil? Dá se říct, vlož peníze, vložil, ale ne celý obnos. Celou sumu. Co by v takové případě měl udělat takový šéf? Nevím, asi byste ho vyhodili, že? Nevím. Proč tento úvod? Víte, my budeme hledět dnes na jeden text Božího slova z písmu, kdy Bůh také jedná. A nechci, abyste mysleli, že Bůh je v tom zlehčeném slova smyslu nějakým šéfem. Ne, Bůh je Hospodin, Bůh svatý, svatý, svatý. A také chci, aby jsme, to je nedokonalé přirovnání, ale aby jsme viděli, že Bůh také nepřehlíží věci, ale od člověka očekává, že bude naprosto člověk Bohu věřit. Že mu bude důvěřovat a že dokonce člověk bude konat přesně to, co mu řekl. Tedy, že mu bude věřit Hospodinu. A také, že když Bůh něco říká, že mu má věřit a také má dosvědčovat svatost před ostatními lidmi. Já bych vás poprosil a věřím, že máte s sebou své Bible ve svých rukách. Otevřeme 4. Mojžíšovu, tedy Levitikus. Numery. Kdo se zarazil, má jedničku mě. 3. Mojžíšova. 4. Mojžíšova, už jsem spletený, omlouvám se. Mám problémy s číslama. 4. Mojžíšova, Numery. A budeme hledět do 20. kapitoly. Krásný zvuk listu, jak se listuje. Asi nejkrásnější zvuk. Když se listuje v Božím slově, které každý z nás, věřím, držíme ve svých rukách. Z Boží milosti. Numery, 20. kapitola. A budeme číst od 2. verše. Prosím, abychom z úcty k čtenému Božímu slovu, pakliže nám to náš zdravotní stav dovolí, abychom postali. Opakuji ještě jednou tedy 4. Mojžíšova, Numery, 20. kapitola a od 2. verše čteme toto slovo zapsané v Božím slově. Pospolitost neměla vodu. A tak se shromáždili proti Mojžíšovi a Aaronovi. Lid se přel s Mojžíšem, říkali, kéž bychom zahynuli, když zahynuli naši bratři před Hospodinem. Proč jste přivedli Hospodinovo shromáždění do této pustiny, abychom tady zemřeli my i náš dobytek? Proč jste nás vyvedli z Egypta, abyste nás přivedli na toto zlé místo? Není to místo zrna a fíku, vinné révy a granátových jablek. Ani zde není voda na pití. Mojžíš a Áron odešli od shromáždění ke vchodu do stanu setkání a padli na tvář. I ukázala se jim Hospodinova sláva. Hospodin promluvil k Mojžíšovi, vezmi hůl, svolej pospolitosti i tvůj bratr Áron a promluvte před jejich zrakem ke skále a vydá vodu. Vyvedeš jim vodu ze skály a dáš napít pospolitosti jejich dobytku. Mojžíš vzal hůl před Hospodinem, jak mu přikázal. Mojžíš s Áronem svolali shromáždění před skálu a řekli jim, teď poslyšte vy, spurníci, co pak vám máme vyvést vodu z této skály? Mojžíš pozvedl ruku, dvakrát udeřil svou holí do skály, i vyšlo množství vody a napila se pospolitost jejich dobytek. Hospodin však řekl Mojžíšovi i Áronovi, protože jste mi nevěřili a nedosvědčili jste moji svatost před očima synů Izraele, proto nepřivedete toto shromáždění do země, kterou jsem jim dal. Toto jsou vody sváru, kde synové Izraele
vedli psi s Hospodinem a on se mezi nimi posvětil. Ano, Hospodine, děkujeme za to, že můžeme dnes číst tento text Božího slova. A tak vyprošuju tvé svaté požehnání, aby si mě zmocnil, abych správně vykládal tvé slovo, ne své. To není mé slovo, je to tvé slovo, které si nám dal zapsat. Věřím k poučení, nápravě, k výchově, aby jsme tebe a sebe poznali více. Poznali tvoji vůli a poznali to, kde máme my sami stát, každý z nás, tam, kde jsi nás postavil. Vyprošuju tvé svaté požehnání, ať se sám oslavíš a vyvýšíš. Pánu Ježíši Kristu. Amen. Amen. Můžete se posadit. Kde se dnes v textu nacházíme? Ono, víte, pro kontext je vždycky dobré říct, kde to je, protože častokrát můžou být různé texty různě čtený a potřebujeme vědět, nejenom vytrhávat veršíky z kontextu, to bychom častokrát přišli k špatným závěrům, ale potřebujeme to usadit do toho kontextu. Tak věřím, že vy, kteří znáte Boží slovo, ale přesto je dobré zopakovat, Boží lid, který Hospodin vyvedl svou mocnou rukou, svou mocnou paží z egyptského otroctví, je v tuto chvíli na poušti. A Boží lid má za sebou všechny ty zkušenosti z těch 10 egyptských ran, s tím projitím rudým mořem, suchou nohou, dá se říct. A teď najednou se nachází na pustině, v poušti, doslova v pustině Sin. A tady to období, tedy můžeme říct, spadá do takového období mezi 38. až 40. rokem, kdy Boží lid je těsně před tím, než vstoupí do zaslíbené země. A my víme, že vlastně, když měl přijít lid do Boží země, tak právě před těmi branami toho vstupu, tak vlastně lid tvořila nová generace. O 20 lety výš, všichni starší, kteří sice měli tu zkušenost těch mnohých věcí, zemřeli, ale ta nová generace poznala Hospodina, který s ním jednal právě na té poušti. Tedy máme před sebou tu novou generaci. Ano, víte, v podstatě víme, že v té pustině, kdy lid bloudil 40 let, nebo spíš bloudil, byl veden Bohem na určitá konkrétní místa podle toho, jak Bůh chtěl, tak vlastně ta největší potřeba Božího lidu byla voda. A stále si uvědomíme, že Hospodin Bůh jako autor nás lidí, on moc dobře ví, jaké jsou naše potřeby. Ať už je to jídlo nebo pití. Bez jídla se dá přežít, že? Ale bez pití zkuste nepít tak 3 dny. Dehydratace a jsou následky. Tedy když samozřejmě hledíme i do předešlých textů písma před touto událostí, tak my víme, že lid skutečně ještě také předtím jednou reptal, že nemá vodu. My to čteme, kdo si dělá zápisky, může si napsat Exodus 17. kapitola. Exodus 17. kapitola na místě zvaném Masa, Meriba. A Hospodin Bůh se pochopitelně už v té době, jak to čteme v Exodu 17. kapitole, staral o svůj lid. Tam to bylo přímo od hory Choreb. A toto stejné pojmenování, jak jste si jistě všimli, Meriba, což znamená vody sváru, vody sporu, rozepře, bylo také použito, když byste koukli do Exodu 17. a vidíme to i v Numeri, v tom závěru, je naprosto stejné slovo, Meriba. Ale když to zní stejně, tak víme, že v Exodu 17. kapitole 7. verši čteme, že toto místo pojmenoval Masa Meriba kvůli psi, synu Izraele, kvůli jejich pokoušení Hospodina. Ale toto nebylo to stejné místo, o které jsme četli dnes v Numeri. Ano, i toto bylo nazváno Meriba, tedy vody sváru, ale určitě se nejedná o to stejné místo, tedy Exodu 17 je jiné místo a Numeri 20, tady čteme, že jde o místo Meriba, tedy vody sváru, ale v Kádeši. Jenom pro úplnost, aby jsme to nespojovali, dvě události, které vypadají skoro navla stejně,
ale nejsou. A samozřejmě tentokrát podruhé, když můžeme říct, Mojžíš už něčím podobným prošel, tak podruhé, jak jsme dnes četli v našem textu, Mojžíš reagoval. Ale když byste si to srovnali, Exodus 17 a teď numery 20, tak najednou Mojžíš reaguje úplně jinak. Možná nejspíš mu došla trpělivost s lidem. Víte, ono pokaždé, když byly problémy, tak lid se hned ozval a přišel a obracel se na Mojžíše. Ano, i tento nedostatek vody je přinutil k tomu, že přišli za Mojžíšem. A to nebylo jenom tak, že ho přišli poprosit, požádat o pomoc. Mojžíši, prosím tě, nemáme vodu, můžeš vyřešit, prosím tě, tento problém? Naopak, my jsme četli, a buďme pozorní v tom textu, my tam čteme, že se přeli s Mojžíšem. Doslova drze říkali, jak to čteme od 3. do 5. verše. Ta drzost, dokonce to bylo pro ně tak špatné, že oni dávali přednost tomu, že by raději zahynuli jako jejich bratři. Všimli jste si? Raději, kež by jsme zahynuli jako naši bratři. Tady je nejspíš odvolání na Korachovce, který zahynuli, my to zase čteme v kontextu numery 17. kapitoly, který zahynuli před Hospodinem, ale pro svůj hřích. A nebo, je to možná odvolávka, můžeme zkoumat, na smrt těch, kteří zesnuli před Hospodinem právě v tom průběhu těch 40 let po poušti. A to všechno bylo v podstatě taková výčitka slova, že Mojžíšovi šlo o to, aby Boží lid zahynul. Mojžíši, tobě jde o to, aby jsme zahynuli, aby jsme zemřeli na této poušti. A nejenom my, všimněte si, nejenom o nás se jedná. Podívejte, i my máme náš dobytek. Náš dobytek taky potřebuje vodu a oni taky uhynou. A to všechno mu vyčítali. Všimněte si, je to zvláštní. Sice jsme svobodní, sice jsme ve svobodě z otroctví Egypta, ale my zahyneme. V pustině, žízní. Kéž by jsme raději zahynuli jako naši bratři. Člověk dává přednost mnohdy smrti víc, než tomu, co ho čeká. A lid samozřejmě vnímal, že ta pustina je zlá, že to je nehostinné místo, že žádné zrno, žádné fíky, vinná réva, žádné granátové jablka. Vůbec, a co nejhorší, tady nebyla žádná pitná voda, voda na pití. No jo, ale toto místo, kde se nacházeli, a my to víme, to nebyla ještě ta Bohem zaslíbená země. Tato pustina, toto nebylo místo jejich cíle, jejich konečného cíle, kde mají ukončit svou cestu. Božím záměrem určitě nebylo, aby je přivedl pouze do pouště a teď si to všechno, jak se lidově říká, teď si to vyžerte. Bůh, Božím záměrem nebylo je zlikvidovat na poušti, aby se umořili hladem a žízní. Vždyť my víme, jak jsem to už říkal, Hospodin se staral o svůj lid. On je vyvedl. A můžeme říct, že to byla Bohem určitá zkouška, jak se lid zachová vůči jeho služebníkovi Mojžíšovi. Jak se zachová doslova vůči samotnému Hospodinu. Vždyť my si to musíme taky uvědomit, že Mojžíš sám nebyl tím iniciátorem, tím impulzem, který by sám se rozhodl vyvést Boží lid, židovský národ na tuto poušť. Božím záměrem nebylo, sám nebyl tím impulzem, kdo by si řekl, já vás vyvedu z toho otroctví Egypta a vezmu vás na pustinu a skrze pustinu pak do zaslíbené země. Toto nebyl plán Mojžíšův, ale Mojžíš byl pouze nástrojem v Božích rukách. A tady vidíme samozřejmě ten kontrast mezi lidem, tím, co koná, že přichází za Mojžíšem. A my víme, že Mojžíš byl prostředníkem mezi Bohem, oni si ho tak zvolili. Ale všimněte si, četli jsme to v 6. verši. Ten kontrast mezi lidem a Mojžíšem byl takový, že Mojžíš, dokonce i Áron, šli do stanu setkání. Oni přišli k Hospodinu, můžeme říct, v naprosté pokoře. To je doslovné vyjádření, že padli na tvář. A to nebyl jenom symbolismus, že padli na tvář. Oni skutečně padli na tvář. Dneska už se tak asi lidé nemodlí, že by přišli do Božího domu a padli na tvář v pokání, v prosbě. Oni padli na tvář a toto všechno předložili samotnému Hospodinu, který je vedl, řídil svůj lid. Celý 40 let je vedl po té pustině
A jejich cílem byla zaslíbená země. Byl to Bůh, dovedl Mojžíše na tuto poušť. On je chránil, vedl, učil. A oni ho žádali o radu. Hospodine, podívej, hle, lid takto přichází k nám. Nás obvinuje. A teď my přicházíme k tobě, protože to břemeno nemůžeme sami nést. A nejsme schopni nějak reagovat. Co? My nemůžeme nic. A tak Hospodin víme, že nemlčel, ale jak jsme četli, promluvil k Mojžíšovi, jak konkrétně, co má učinit, tak jsme to četli v tom 8. verši. Vidíte to před sebou, věřím? 8. verš. A buďme velice pozorní. Vezmi hůl, svolej pospolitost, ty tvůj bratr Áron, a promluvte před jejich zrakem ke skále a vydá vodu. Vyvedeš jim vodu ze skály a dáš napít pospolitosti jejich dobytku. Co tedy měl Mojžíš učinit? Jednoduše řečeno nebo jinak řečeno, vezmi hůl, svolej lid, ty i tvůj bratr, promluv před nimi ke skále a skála pak vydá tu potřebnou vodu, kterou lid žádal. Mojžíš tedy měl vyvést vodu pro jejich napojení a dokonce i ten dobytek. Hospodin to viděl, že i ten dobytek potřebuje tu vodu. Můžeme říct, že sám Bůh připravil ten další úžasný zázrak, skutek, do kterého měl Mojžíš s Áronem vstoupit. A to konkrétně, jak jim to nadiktoval. Nebylo to úžasný? Dneska to není běžný, že si jdeme na procházku někde a promluvíme nějaké skále, že třeba kolem přehrady tady máme spousta skal a že by voda vytryskla z té skály. To byl úžasný Bohem připravený zázrak, skutek. A co jsme četli, co se stalo? Opět sledujme text. Jsme v 9. verši. Mojžíš vzal hůl před Hospodinem, jak mu přikázal. Tedy první úkol splněn. Výborně. V tabulkách. 10. verš. Mojžíš s Áronem svolali shromáždění před skálu. Byla to jakákoliv, byla to konkrétní skála. Druhý úkol splněn. Pospolitost byla tedy svolána Mojžíšem. A od této chvíle všechno ostatní boží lid pozoroval svými očima. A co dál, čteme v tom 10. verši? A řekl jim, teď poslyšte vy, spůrníci, což pak máme vyvést vodu z této skály. Co měl Mojžíš tuto chvíli udělat, pozorní čtenáři? Promluvit ke skále. Děkuji za odpověď. Promluvit před zraky lidí ke skále a ona prostě vydá vodu. Ale všimněte si, Mojžíš najednou mluví a kárá lid proti spouře vůči Bohu. Na jednu stranu říká to, co říkal, a to byla pravda, že? Vy jste spůrní. Což pak máme vyvést vodu z této skály my? Vy jste spůrníci a my víme, že boží lid i Hospodin sám to potvrzuje na mnoha místech. Vy jste lid tvrdé šije. Ale my můžeme, všimněte si, na jednu stranu říká pravdu a na druhou stranu těch slovech, co říká Mojžíš, můžeme vnímat takové zvláštní postavení, protože což pak já jsem ten, který má tohle učinit? Co vy chcete? Jako najednou vidíme zvláštní postavení, protože ano, v té spouře proti Bohu vlastně on sám se postavil k tomu ostatnímu lidu. My víme, že on se vzepřel Bohu, jeho příkazu. V tuto chvíli on měl jenom promluvit na tu skálu, ale on se staví jakoby skoro do role toho samotného lidu. Vyveďte nám, udělejte. Což pak my jsme ti? A my víme potom v numeri 27.14, kdy Hospodin to potvrzuje, protože jste se vzepřeli mému příkazu v pustině Sínu při sváru pospolitosti a nedosvědčili jste moji svatost pomocí vod před jejich očima. Ono, Mojžíš přesně věděl, že v této chvíli stačilo jenom promluvit té skále a bude voda. Nic víc, nic míň. Jenom stačilo promluvit. Ale on, což pak my to máme vyvést, tu vodu? Což pak byl Mojžíš ten, kdo měl moc
Kdo by říkal, já mám tu moc vám vyvést tu vodu ze skály pro tento dobytek a váš lid, náš lid pro nás? Mojžíš tedy měl pouze promluvit. Ale jak jsme četli v tom 11. verši, pozvedl ruku, dvakrát udeřil svou holí do skály i vyšlo množství vody a napila se pospolitost jejich dobytek. My víme, že Mojžíš měl tu hůl, kterou činil veliké zázraky. To nebylo poprvé, co Bůh použil Mojžíše s touto holí ke svým záměrům. Všimněte si, jestli si vzpomínáte takové tři věci, které čteme v Exodu, kdy poprvé Bůh potvrdil Mojžíše za vůdce před zraky lidu, dokonce i Egypta, kdy hodil tu hůl na zem a proměnila se v co? Had? Hada. A pak zase chytnul za ocas a zase zpátky byla hůl. Můžeme tisíce holí házet na zem a nikdy z nich nebude had, i když kejklíři to dokázali napodobit. Pak víme, že tato hůl, přesně stejná hůl, kdy se dotkla vody Nilu, tak se změnila voda na krev. Stejná hůl. Ta boží moc. A stejná hůl potom s tou holí stál u toho moře, rudého moře, kdy se rozdělilo napravo, nalevo a lid prošel suchou nohou. A najednou používá tuto hůl na něco jiného. Ano, boží lid ve své podstatě dostal, co žádal od Mojžíše, od samotného Boha. Ano, víte, takovým letním pohledem, kdyby tady text skončil v tuto chvíli a neměli bychom dál pokračování, tak by vlastně bychom mohli říct, úkol byl splněn. Sice nebyl úplně dopodrobna, jako ten šéf, který poslal toho svého zaměstnance, úkol byl splněn, dal tam na účet ty peníze, ale ne všechny. Takže může být, úkol byl přesně splněn, že? Nebo přesně, skoro splněn. Lid i dobytek dostali napít. Žízem byla zahnána. Žádné nebezpečí nehrozilo. Ale my jsme právě četli, že Bůh tento Mojžíšův čin, on na něj reagoval. On jednal. A to mělo pro samotného Mojžíše, dokonce i pro Árona, nedozírné následky. Tak jsme to četli v tom 12. verši. A Hospodin však řekl Mojžíšovi Áronovi, protože jste mi nevěřili. Nedosvědčili jste moji svatost před očima i synu Izraele. Proto nepřivedete toto shromáždění do země, kterou jsem jim dal. Ano, Bůh potvrzuje a ukazuje na nevíru Mojžíše a Árona. Poukazuje na to, že oni nedosvědčili tu svatost před očima. Lid se díval a oni sami zapochybovali, což pak my máme a což pak ty nejsi Mojžíši, nebyl si veden Hospodinem v jeho moci, v jeho síle, v jeho jménu. Stačilo jenom promluvit. Nemusel si nic konat. Oni neposvětili Boha v očích božího lidu. Jak? Pro svou nevíru. Tady můžeme říct, a to je velice, chci vás upozornit, na pozorné poslouchání, že oni dělali správnou věc, ale tím špatným způsobem. Jinými slovy, dělat správnou věc špatným způsobem, vidíme, že to má také své špatné důsledky a následky. A vlastně toto je z našeho biblického textu velice konkrétné, co se učíme. Dělat dobrou věc špatným způsobem přináší také to špatné ovoce. Víte, kolikrát my mnohdy děláme dobré věci, ale tím špatným způsobem. A pak se divíme, že to máme najednou špatné následky, špatné důsledky. Takový příklad si představte, možná něco, nevím jestli z života, ale představte si muže a ženu a manželka ví, že manžel má krásné auto a manžel je vždycky šťastný, když je to auto nablýskaný zvenku, když je vyleštěný, čistý, umytý. A tak manželka, protože ví, že manžel to miluje, tak vezme jeho krásné bílé košile, který má na shromáždění, nebo na nějaké do biznisu, a vezme ty bílé košile a umyje to auto krásně, vyleští těmi bílými košilemi. A teď bychom řekli, tak na jednu stranu ten manžel miluje a má rád, když je to auto krásně naleštěné.
Ale jistě by ho ta manželka nepotěšila, když by to očistil, když by to čistila právě těmi košilema, a protože je zničí. A nebo některé ženy mají rády kytičky, proto mají zasazeno na zahrádce. Tak manžel, protože ví, že manželka miluje kytky, tak prostě všechny ty kytky z té zahrady pěkně s kosou seseká a dá do vázičky a na stůl. Asi by se manžel divil, kdyby manželka na ně začala křičet, co to děláš, já jsem chtěla na zahrádce ty kytky. Takhle rychle uvadnou. To nemá smysl, když žena miluje ty kytky. Dobrá věc, ale špatným způsobem. Dobrá věc špatným způsobem. A tady samozřejmě mnohdy se používá, jestli se to někdy znáte, účel světí prostředky. Tady nemůže být řeč o nějakým tomto způsobu, že udělej, co chceš, jak chceš, klidně špatným způsobem, ale jde o to dosáhnout ten dobrý cíl. A mnohdy lidí také dělá, že? Chceme dosáhnout ten dobrý cíl, ale uděláme to třeba i podvodem. Falší, nedůsledností, polovičatostí. Ale tak to u nás jistě nemá být. Věřím, že Bohu nejde, a to se učíme, nejde jenom o to, co dobrého činíme, jaký máme cíl a můžeme mít dobrý cíl, ale také musíme to dělat dobrým způsobem. Já můžu taky zmaturovat nebo mít titul, ale můžu podvádět. Chci dosáhnout cíle, mít titul, něco, ale špatným způsobem. A pak řekneme, Pane Bože, požehnej to. Víte, my si musíme dnes připomenout a tak vidíme, u Mojžíše byla tam nevíra, nedůvěra. A my si musíme dnes připomenout, že nevíra je také hřích. Přemýšleli jste někdy nad tím? Nevíra je také hřích. Což pak nečteme v Janově evangeliu, kdy to sám Pán Ježíš říká svým učedníkům, Janové evangelium 16. kapitola od 7. verše, je pro vás užitečné, abych odešel, a Pán Ježíš po smrti také odešel, neboť neodejdu-li, zastánce k vám nepřijde. Tedy zastánce, věříme, Duch Svatý. Odejdu-li, pošlu ho k vám. A on, tedy Duch Svatý, až přijde, přinese světu důkaz o hříchu, o spravedlnosti a soudu. O hříchu, že ve mně nevěří. O spravedlnosti, že odchází moci a již mě neuvidíte, a o soudu, že vládce tohoto světa je již odsouzen. Bratři a sestry, milí přátelé, posluchači, uvědomujeme si, že Pán Ježíš Kristus tehdy, když umíral na kříži, tak zemřel i za hřích naší nevíry. Za hřích naší nevíry, nevíry vůči Pánu Ježíši Kristu. Že jsme něj nevěřili, že jsme mu nedůvěřovali. Proto když přišel Duch Svatý a my víme, že už přišel, tak i v našem životě to bylo tak, že nás usvědčil z našich hříchů. Nejenom z toho, co jsme dělali nebo nedělali, ale byli jsme také usvědčeni z naší nedůvěry vůči Hospodinu, vůči Pánu Ježíši Kristu. A když jsme uslyšeli do našich srdcí, vůbec do našich uší, usvědčující slova evangelia, že hle, Pán Ježíš Kristus také zaplatil na kříži za tu naši nevíru, za tento hřích, tak jsme z Boží milosti pak uvěřili v Pána Ježíše Krista, jako toho jediného Pána a Spasitele. Odezdali jsme mu svůj život a nyní z Boží milosti věříme. Ano, my víme, že dnes lidé jsou schopni věřit lecčemu. Ale víte ono, když nad tím přemýšlíme, stačí jenom nevěřit. Pouze nevěřit Pána Ježíše Krista. A pak to bude úplně stejné jako u Árona a Mojžíše. Oni nevešli do zaslíbené země. Je to drsné, že? Stačí pouze nevíra. Doslova stačí pouze nevzít Boha za slovo, nevěřit mu. Nevěřit Pánu Ježíši Kristu. A pak nemáš naprosto žádný podíl na věčném životě. Nevíra je dnes otázkou toho, že člověk skutečně nevstoupí do Božího království. Nenarodili se kdo z vody a z ducha. Nemůže vejít ani spatřit Boží království. A bez víry není to možné. Není možné nevěřit a přitom mít podíl na věčném životě. To jsou protiklady. To není možné. Proto my čteme pouze ten, kdo věří v Pána Ježíše Krista, má věčný život,
Janovo evangelium nám to jasně říká. Kdo v něho věří, není souzen. Kdo však nevěří, již je odsouzen, protože neuvěřil ve jméno jediného Syna Božího. Kdo věří v Syna, má věčný život. Kdo však Syna odmítá, nespatří život, ale zůstává na něm Boží hněv. A to je prostě černá a bílá, tady není žádná mezicesta. Jestli dnes někdo věří, možná pouze sám sebe, doufá sebe, pouze ve své schopnosti sám sebe, že dosáhne věčný život, mnoho lidí si říká, nepotřebuji Pána Ježíše Krista, stačí mi jenom Bůh. Tak člověk je na omylu. Protože my víme, že nikdo nepřichází k Bohu Otci, než skrze Pána Ježíše Krista. Jak to čteme v Janově evangelium 14.6, to pokračování našeho verše na zdi, které je také důležité. Nikdo nikdy k němu nepřijde, než skrze víru v Pána Ježíše Krista. A všimněte si důsledek, tedy jejich nevíry, nedosvědčení svatosti před Izraelem, ten byl ten, že oni pak nepřivedli. Nebyli těmi, kteří by přivedli Boží lid, tu další generaci do té zaslíbené země. Do země, kterou jim Hospodin samozřejmě zaslíbil. A o tom víme, že Mojžíš, že dokonce těsně před svou smrtí pouze z dálky zahlédl, do jaké dobré země Bůh svůj lid přivede. Mojžíš z dálky viděl, kam za Jordánem bude lid směřovat. A právě z tohoto důvodu nestoupil. I když Bůh, my víme, že dokonce se s Hospodinem o tom bavil. Hospodine, tak snad už jsme ubran. Už jenom projít ten Jordán a už jsme tam. O tom se mnou nemluv. Bůh, když se rozhodl, tak je to jasný. Bůh se rozhodl. Víte, možná bychom i my mohli v tuto chvíli namítat a říct si samotnému Bohu, což pak jenom kvůli tomu nemohl vstoupit. Což pak stačila jenom nevíra vzepřít se Božímu příkazu. Stačilo, aby člověk nedosvědčil Boží svatost v očích Božího lidu. A my víme jasnou Boží odpověď, jak to čteme v Božím slově. Ano, právě kvůli tomu nemohl vstoupit do zaslíbené země. Ono vždyť naprosto stejně tomu bylo i s celou generací, která sice vystoupila z Egypta, ale můžeme říct, pro stejnou nevíru také nevstoupila do země, kterou mi Hospodin dal podle zaslíbení. Víme, že jenom pouze Jozue a Káleb vstoupili. A ta potom nová generace. Protože my v textu Deuteronomia, 9. kapitole, 23. verši, čteme, jak Hospodin připomenul lidu. A když vás Hospodin poslal v Kádeš Barneje se slovy vytáhněte, obsaďte zemi, kterou jsem vám dal, zepřeli jste se příkazu Hospodina svého Boha, nevěřili jste mu a neuposlechli jste ho. A propo to jenom, to jsou dvě místa, kde je stejným tvaru i času, stejný slovo, které nacházíme v Deuteronomium 9.23, co jsem teďkom četl, neuvěřili jste mu a to stejné potom říká Hospodin, používá stejný slovo v hebrejštině v numeri 20. kapitoli, ten 12. verš, Mojžíši a Arone, vy jste mu neuvěřili. Víte, ono je možná taková teďkom vsuvka. Bůh tyto věci naplnil. Oni nevstoupili. Bůh si použil Jozueho jako toho, kdo přivedl Boží lid do zaslíbené země. Ale my už dnes přemýšlíme trošičku dál v tom smyslu, jenom taková vsuvka na přemýšlení. I když Bůh slíbil a řekl, Mojžíši, nestoupíte do zaslíbené země, oni skutečně fyzicky nevstoupili do zaslíbené země. Ale ne, když, jestli si vzpomínáme, a je to zvláštní nad tím přemýšlet, to nepopírá Boží svrchovanost a autoritu, že to, co řekl, tak se stalo, ale je zvláštní, protože vzpomenete si na jednu situaci, kdy Pán Ježíš Kristus byl na hoře proměnění, která zjevně byla v zaslíbené zemi. S kým rozmlouval na této hoře? S Mojžíšem a Eliášem. Tedy Mojžíš, už ne samozřejmě v tom fyzickém stavu, ale Mojžíš byl nějakým způsobem, tak nějak duchovně asi, kdy rozmlouval s Pánem Ježíšem Kristem
A my víme, že tam dokonce Petr říkal, zde nám dobře, uděláme 3 stany. Tobě, Mojžíšovi, Eliášovi. Dokonce víme, jak Pán Ježíš Kristus mluvil s těmito muži, božími muži. Jak se má naplnit to, co má Pán Ježíš Kristus vykonat v Jeruzalémě. Zkusme nad tím jenom přemýšlet. To neznamenalo, že když nestoupil Mojžíš do zaslíbené země, rovná se nebyl spasený, nebyl znovu zrozený. Ale nevíra potom měla důsledky, že skutečně fyzicky nestoupil do této země, i když on velice toužil po tomto odpočinutí. Samozřejmě ještě v krátkosti teď závěr bych chtěl pohledět na tento náš text takovým novozákonním pohledem. Novozákonním pohledem. Víte, možná jste nad tím nikdy takto nepřemýšleli, ale Boží slovo nám na jednom místě říká a dává odpověď, kdo byl tou skálou, která je doprovázela. Boží lid. Pán Ježíš Kristus, že? My to čteme, a já si to nevymýšlím, 1. list Korinským, 10. kapitola, kdy Pavel poukazuje na to, že sice to bylo tak, že všichni pili stýž duchovní nápoj, pili totiž z duchovní skály, která je doprovázela, a tou skálou byl Kristus. Ale ve většině z nich neměl Bůh zalíbení, když byli pobiti v té pustině. Ano, my víme, že ta skála je tím předobrazem přítomnosti samotného Pána Ježíše Krista, který, my víme, zase skrze texty Nového zákona, dostal ránu na Golgotě. Byl raněn. Vzpomínáme si, Velikonoce jsou za náma. A my víme, že to byl sám Bůh Otec, který ho trestal. Nebyl to člověk, ale Bůh ho ranil. Izajáš, známe. Toho spravedlivého, bezříšného místo nás hříšní. Ale všimněte si, Pán Ježíš Kristus byl raněn pouze jednou. Ne dvakrát. Ne dvakrát. Nechme přemýšlet mysl nad tou skutečností. Co udělal Mojžíš? Bouchl jednou nebo dvakrát? Dvakrát. A v této souvislosti mě potom napadá přesně ten text, ale zvažujme to a buďme jako berojští. V této souvislosti mě napadá potom text z listu Židům, 6. kapitole, od 4. verše, nebo ti, kteří byli jednou osvíceni, okusili nebeského daru a stali se účastníky Ducha Svatého, okusili dobrého Božího slova i moci budoucího věku a odpadli, je nemožné znovu obnovovat ku pokání, neboť si opět křižují Syna Božího a vystavují ho veřejnému posměchu. Což pak může být tedy v této souvislosti Pán Ježíš Kristus křižován dvakrát? Což pak může dvakrát nést vinu za hřích? Mnohokrát, a víme, kde to funguje, římskokatolická církev, kde je pro ně Kristus každou mši znovu fyzicky obětován, tím, že je lámán a tak dále. Nebylo to v určitém obrazu podobné u Mojžíše, kdy dával 2 rány na skálu? On měl jenom promluvit. Neměl ani jednou bouchnout, natož pak dvakrát. Přemýšlíme nad tím. A ještě přidám jednu myšlenku v tom smyslu, že můžeme uvidět určitý předobraz smrti Pána Ježíše Krista na kříži, jeho ránu, kterou Bůh zasadil, ne, že Mojžíš měl dát tu ránu, dokonce ani dvakrát, a také jeho na nebe vstoupení, a pak také víme, že byl seslán Duch Svatý. A také víme, podle Božího slova z Janova Evangelia 7. kapitoly, že Duch Svatý je obrazem té vody. Proto Pán Ježíš říká, kdo věří ve mě, jak praví písmo, řeky živé vody poplynou z jeho nitra. To řekl o duchu, kterého měli přijmout ti, kteří v něho uvěřili. Až dosud totiž Duch Svatý nebyl vydán, protože Ježíš nebyl oslaven. A když byl oslaven, každý, kdo má Pána Ježíše Krista, tak potom ta voda z něj poplyne. Ten pramen života, z kterého jsme my mohli napít se. Není to úžasný předobraz? Víte, ono ta jednoduchá, naprostá, jasná dnešní aplikace pro nás je ne nějaká nevíra. Ne spírání se, ale naopak víra, poslušnost Bohu Pánu Ježíši Kristu. My jsme také povoláni k tomu, abychom dosvědčili
skrze tu živou víru v našem životě, tu Boží moc, sílu, pravdu jeho slova. Mnohdy mlčíme a nemáme se stydět mluvit. Nemáme být těmi falešnými svědky o Bohu a Pánu Ježíši Kristu. My jsme řekli, tak takového člověka Pán Bůh nespasí. Skutečně já jsem ten, kdo ho spasí, anebo Bůh může očistit, posvětit, zachovat. My máme být dobrými svědky o Bohu a Pánu Ježíši Kristu. A máme být těmi, kteří činí dobré věci v souladu s jeho vůlí, ale taky tím způsobem, ne špatným, ale dobrým způsobem. A všimněte si, v závěru vlastně ten text říká jasně, že ten spor nebyl veden lid versus Mojžíš a Áron. My jsme tom o 13. verši četli, že to byl spor mezi lidem a Hospodinem. Bůh Hospodin se mezi nimi nakonec stejně posvětil. Tak je to napsáno, tak jsme to četli. Bůh se nakonec posvětil tím, že se oddělil jasně od postoje a jednání, špatného jednání Árona a Mojžíše. Tím, že jim řekl, vy nevstoupíte do zaslíbené země. Bůh se odděluje od neposlušnosti, nevíry, jasně a tvrdě potrestal a dokázal potrestat i Mojžíše a Árona. Samozřejmě to neznamenalo, že když byly jeho nástroje, že když oni selhali, že by to přehlédl. Naopak, jasně jich potrestal. To možná my máme někdy takovou představu, že vlastně se ztratíme v tom davu, že Bůh na nás nezhlédne, když jsme v tom kolektivu a když sám selžu, tak je to vlastně Pánu Bohu jedno. Víte, zkusme nad tím přemýšlet. Nevím, jestli jste někdy viděli les, hustý les, a v tom lese jeden strom vyrván i skořený leží na zemi. A tak si člověk říká, jak je možný, že v takovém hustém lese zafouká vítr a jenom jeden strom, všechny ostatní stojí a jeden spadne. To je zvláštní, že? Tady nejde o nějakou anonymitu. Bůh hledí na celou skupinu, ale také kouká, hledí na jednotlivce. Co, kdy a jak konáme. Jakým důrazem a jestli ten správný cíl správným způsobem. My jsme to četli. Bůh je schopen jednat i s tím jedním člověkem a zatřást, pokud je to nevíra. A tak věřím, jsme povoláni k tomu, abychom a dnes s tím důrazem, jak jsme dnes četli v našem textu, abychom věřili, důvěřovali k Bohu Pánu Ježíši Kristu pod vedením Ducha Svatého, činili jeho vůli tím správným způsobem. A pak nebudeme jako ten zaměstnanec, o kterém jsem vám říkal na začátku, který sice dal peníze na účet, ale jenom udělal polovinu, že vlastně nesplnil ten úkol. Ale máme být těmi, kteří to, co nám Pán svěřil, aby jsme zodpovědně, správně vykonali. Bez pochybností. Aby jsme nebyli nástroj, který by neposvěcovali. Aby jsme nebyli těmi, kteří budou hanit v očích druhých lidí Hospodina, kterému sloužíme. Vždyť je to Bůh, který nás vede, varuje. A věřím, že i dnes varoval skrze toto dnešní slovo. Ať nám vám požehná, aby jsme byli těmi dobrými nástroji. A věřím, že pouze z Boží milosti pak budeme těmi, kteří nejenom ví, znají, mluví možná o Božím království, ale ve svůj čas také do něj vstoupí. Ne jako Mojžíš, který sice nestoupil, ale my máme tu milost ještě dnes skrze pokání, skrze víru v Pána Ježíše Krista vstoupit. Ať nás Pán požehná a oslaví se. Amen.